zdravím vás inline centra na Ladronce. Dneska se podíváme na to, jak vybrat chrániče na kolečkové brusle. Něco málo jsem si tady připravil, aby jsme si to mohli trošku popsat a abyste se v tom lépe vyznali. Takže vždycky první rozhodnutí, který každý musí udělat, je, jestli se bude chránit nebo se nebude chránit. Je potřeba si na rovinu říct, že jízda bez chráničů sebou nese jako obrovské množství komfortu, pohodlí a pocitu svobody, ale vždycky to sebou nese jenom do té chvíle, než se člověk někde vymázne a pak ho to 14 dnů bolí, nemůže sportovat a pak si říká, proč jsem si ty chrániče nakonec nevzal. Takže je to určitě na každým. Spousta lidí volí třeba jenom chrániče na zápěstí, aby si chránili ruce, které jsou pro nás pro všechny důležitý. Tam ve chvíli, kdy dojde k té zlomenině zápěstních kůstek, nebo se tady štípnou ty větší kosti, takzvaná kolesová zlomenina, co je jako typický inlineový úraz, když už se na ty ruce spadne takhle a ta síla je tak velká, že to ty kosti nevydržej, tak každý vám řekne, když si tím prošel, že potom jako už bez chráničů ho ani nenapadlo jezdit. No, asi jsem výjimka, ale beru si pořád jenom na tu ruku, co jsem měl zlomenou, takže je to opravdu na každém, ale myslím si, že prostě by si lidi ty chrániče asi spíš brát měli. Takže první rozhodnutí vždycky musí být, jestli si vyberu jenom na zápěstí, nebo jestli si koupím nějaký set. Sety se dělají většinou trojsady, jsou tam zápěstí, lokty a kolena, ale existují i dvojsady, protože ty lokty v podstatě u inlineů nejsou jako moc exponovaný. Ve chvíli, kdy padám dozadu, tak pod sebe záchovy velí, že tam stejně takhle dám tu ruku. Málo kdy se spadne čistě na loket, že tam tu ruku vůbec nestihnu dát. A když tam tu ruku dám, tak ten loket, i když se na té ruce neudržím, dopadnu na ten loket, tak dostane takovou jako tlumenou. Většinou se nic nestane. Nikoho nenavádím jezdit bez chráničů, to si každý musí jako rozmyslet sám, ale ty lokty se dají, myslím si, jako velmi úspěšně vynechat a dopřát si trochu víc svobody. Na těch kolenou to za chvíli člověk ani moc nevnímá, když si chrániče vybere dobře ty zápěstáky, tam prostě to na té ruce máme, tu ruku to drží jako dlaha, ale zase mít zápěstáky jenom proti odření si myslím, že úplně nedává smysl a k tomu se právě hned teď dostaneme. Takže první typ chráničů, který bych vám chtěl ukázat, tak v mých očích je takovej trošku jakoby vlastně odstrašující případ. Já osobně si myslím, že takovýhle chránič nedává moc smysl, anebo opravdu pro lidi, kteří v podstatě jezdí jako profíci, jezdí úplně perfektně a chtějí ten chránič mít opravdu spíš jenom pro jistotu. Jo? Je dobrý si říct, že není pravda, že já jezdím tak, že nepadám, protože prostě nemusí to být nikdy moje chyba, může mi tam vlítnout nějaký pejsek, malý dítě tam skočí, jo, nebo přehlídnu nějakou šišku větev na cestě, budu zrovna povídat s tím, s kým jedu, nekouknu se a něco mě zasekne a už letím, aniž bych si vůbec toho byl vědom, nebo to bylo mým přičiněním, jo. Takže je taky dobrý trošku se zamyslet nad tím, že se můžou stát i situace, za který já nemůžu, a který se nedali předvídat, jo, a pokud jsem ochráněný těma chráničema, tak ani v takové situaci se mi nic nestane. Takže už dost teorie a pojďme se trošku na to podívat. Takže první typ chráničů jsou chrániče, tady máme na ukázku kolínko a tady máme na ukázku zápěstí, jo, ty chrániče mají plasty, jsou nějakým způsobem napolstrovaný, zdánlivě na první pohled se zdá, že vlastně super funkční chrániče, ale realita je malinko jiná, jo? Nejdůležitější rozdíl je u těch zápěstáků, kde ve chvíli, kdy nahoře mám jenom takhle dva pásky, tak ten plast dole mě sice opravdu ochrání proti odření, ale ve chvíli, kdy dojde k nějakému většímu nárazu, ať už si tu ruku přisednu pod sebou, nebo padám sem dopředu a ta síla půjde tudy, tak prostě ten chránič, jak nemá nahoře tu dlahu, tak tu ruku v podstatě vůbec neochrání před nějakým potenciálním vykloubením nebo zlomením některých těch kostí, ať už malých zápěstních ústek nebo tady těch velkých, kdy ta síla projde skrz a tady nám to štípne. Takže osobně si myslím, že tenhle chránič moc nedává smysl. Jo? Svobodu stejně nemám a pohodlí, stejně už to potom dopadne tak, že na té ruce něco mám a otravuje mě to trošku, ale přitom, když spadnu, tak mě to jako ochrání proti nějaký odřenině, která se zahojí za týden, za dva, možná za tři, ale po třech, po čtyřech dnech o ní ani nevím. Zatímco ta zlomenina, já jsem to měl na půl roku, než jsem tu ruku měl dobrou. Jo? Minimum je 6 týdnů, než ty kosti srostou, takže prostě nějaký čas to vždycky člověku jako zabere z toho života.
Kolínko. Vepředu plast je, koleno nijak jako nefixuju, takže si člověk řekne, tenhle chránič je super, proč ne? Nebudu muset sundávat brusle, když na ně zapomenu, a to je obrovská výhoda. Za mě je to jediná výhoda tohoto typu chráničů, že když si je zapomenu oblíc před bruslema, tak je mám jak oblíc a nemusím ty brusle zouvat. Při ježdění OK, můžu je bez sundávání bruslí jako sundat z kolene, když třeba půjdu někam na pití nebo si sednout odpočnout, ale je to výhoda, která nemá moc spojitost s těma ochrannýma funkcema. A ve chvíli, kdy na ten chránič spadnu, mám ho takhle jenom na ty suchý zipy, na ty pásky, není navlíklý na takový ponožce, kterou si ukážeme u jiného typu, tak ten chránič sice utlumí tu první ránu, ale takhle mi z toho kolena sjede a to koleno si buď to odřu, nebo když někde spadnu blbě, budu jakoby poskakovat po tom koleni, tak ještě dostane druhou, třetí ránu. Takže za mě jako ochranné schopnosti, tak jako pro děti, který se učí ještě možná, nebo pro někoho, kdo zase jako v principu má pocit, že v životě nespadne, ale prostě je opatrnej a chce to na sobě mít, tak proč ne? Ale ještě to sebou nese jeden velký neduch a to je ten, že ten chránič moc nechce držet na místě. Takže já pak jezdím a furt ho takhle popotahuju, protože on furt sjíždí. Ty dva suchý zipy, pásky pod kolenem, nad kolenem to prostě neudrží dostatečně. Takže za mě, říkám to 25 let zpátky všem zákazníkům, kamkoliv za mnou přijdou, za mě tenhle typ chráničů ne. Pokud chcete chrániče poradit od nás, nebo konkrétně třeba ode mě, tak o tomhle se nikdy bavit nebudeme a budeme se vždycky bavit o chráničích, který jsou navlíkací a který mají dlahu i nad zápěstím. A na to se teďka podíváme ještě, jaký tam jsou možnosti. Takže úplně nejjednodušší, vlastně typologicky už dost old school, ale pořád 100% funkční, takovejhle typ chrániče, který si takovýmhle způsobem na tu ruku zapnu, na tři suchý zipy, dá se otevřít úplně. Důležitá věc, tu dlahu plastovou, která je i tady nahoře, tak mám nad tím zápěstím. Ohyb mám přesně v tom místě, kde se ta ruka ohybá, drží mi tu ruku v ideální ortopedické poloze. Kdo z vás někdy měl zápěstí v sádře, ví moc dobře, že vám to zasádrou přesně do téhle polohy, jo? Protože to je ideální poloha pro celou tu ruku a ve chvíli, kdy dojde k tomu nárazu, tak ta dlaha mě nikam nepustí, ten náraz přijde na tu ruku v ideální ortopedické poloze, kdy opravdu prostě nehrozí, že se těm kostem něco stane. Navíc ten plast je tady takhle vyprofilovaný, takže samozřejmě ten náraz jde sem, jak padám, a ty síly se rozloží takhle do stran, díky tomu, jak je ten plast natvarovaný, a do té ruky toho jde mnohem míň. Navíc prostě v jiném úhlu, než v tomhle, když padám bez chráničů a ta síla projde na ty kosti. Takže tady to začíná, jo, tohle to je záležitost někde kolem 300 korun, jenom ty zápěstáčky, stojí to opravdu směšný peníze a perfektně to funguje. Samozřejmě pokud si budu chtít dopřát něco trochu komfortnějšího, tak pak zvolím nějakou prostě trošku modernější natvarovanou, našejpovanou sadu, nebo jenom zápěstáky podle toho, jak jsem se rozhodl. Tam pak ty chrániče dost často jsou navlíkací, protože to na té ruce drží lépe. Tady po stranách to potom je z nějaký likry, aby ta ruka dejchala, jenom aby ten chránič prostě držel tvar. A dokonce třeba v případě tady těch konkrétních chráničů, ten chránič vzhledem k tomu, že je udělaný tak, aby lépe na té ruce držel a tu ruku trochu lépe zafixoval, tak najednou může být o něco kratší. Jo? Dá se určitě spekulovat o tom, jestli když spadnu hodně blbě, tak si nemůžu tu ruku tady zlomit o ten chránič, ale v principu se to vůbec neděje. Bruslím na bruslích přes 30 let a za celou tu dobu jsem se nesetkal s nikým, kdo by si zlomil ruku takhle nad chráničem, jakoby o tu hranu toho chrániče. Ty výrobci samozřejmě to konzultujou někde s chirurgama a mají to vymyšlený tak, aby to fungovalo, jo? Takže zase na druhou stranu kratší než tyhle už nikdo nedělá, tohle je asi nejkratší, co znám. Když si všimneme, tady už ten výrobce po nějakých zkušenostech myslí na to, aby nám palec držel od země, abych si ho tam nemohl takhle po celé strčit, takže ten chránič tady je nějakým způsobem rozšířený pod palec, ještě vyvýšený, aby jak jedu, tak mě to ten palec od té země jako drželo daleko. Je ten chránič mnohem širší, takže pokryje větší prostor a je menší riziko, že si někde škrábnu nějakou část dlaně. Samozřejmě nahoře zase dlaha víceméně
stejně pevná jako ten spodní plast. Tady u toho chrániče bych ještě rád upozornil na jednu věc. Už jsem se setkal s chrániči, které takhle vypadají opticky podobně jako tento a tváří se, že nahoře je ta dlaha, ale vevnitř buď to není vůbec nic, anebo je tam nějaká pěnovka, jak kdyby ustřihlej kus karimatky, pak to takhle vemu a úplně to vohnu, tak je jedno, že to působí takhle, že nemám nahoře jenom ty dva suchý zipy, ale takovej chránič prostě v případě pádu, kdy na tu ruku padá celá váha jezdce, tak v podstatě vůbec nemá šanci to ochránit, jo? Když si sem dám karimatku, tak mi to asi moc ruku nepodrží. Takže na to bych si dal taky trochu pozor. No a potom samozřejmě ty trochu lepší chrániče jsou i kolena, i lokty, udělaný nejenom na ty dva pásky na suchý zip, ale ještě tady je takováhle navlíkací ponožka. Když s někým vybírám velikost chráničů, snažíme se mu poradit, aby si vybral tu velikost chráničů správně, tak samozřejmě pokud vybíráme sadu, začíná se koleny, tohle byl loket, koleno je nepatrně jinak anatomicky tvarovaný, je trošku delší než ty chrániče na loket. Neřešíme teď, že každý ten kloup je jinak velký, ale je jakoby, kdybychom ten loket udělali ve stejné velikosti, jako je to koleno, že by to byl loket pro většího člověka než to koleno, tak stejně to koleno bude trochu delší, aby tu nohu, na kterou spadnu daleko spíš, tak ochránilo lépe. Jo, rád bych ještě se tady zmínil o tom, že lidi, kteří si vyberou jenom chrániče na zápěstí, tak potom v podstatě jakoby měli to koleno udržet natažený a v principu po těch chráničích na zápěstí a po předním kolečku to jakoby odjet nebo takhle odběhnout, což není úplně jednoduchý. Většina lidí tam nakonec, ale spíš dřív než nakonec, to koleno strčí, jo? Takže chrániče na kolena určitě dávají skoro stejný smysl jako ty zápěstáky, rozhodně minimálně na učení nebo pro člověka, který si není jistý. Až si budu jistý odložit, to jde vždycky, jo? Takže ten chránič je na takovouhle ponožku a když vybíráme s někým správnou velikost, tak ten chránič bez těch suchých zipů, jenom na tu ponožku navlíklej na tom koleni, by měl pěkně držet. Když ho budu mít navlíklej, ty pásky ještě nezajistím, nedoutahnu to, tak takhle bych měl jako hýbat i s tím kolenem, a ne, aby ten chránič měl tendenci jezdit. To mi pak bude velký a jakmile spadnu, tak zase sjede a při jízdě mi bude popojíždět a budu ho zase furt vytahovat. Takže určitě musí být hodně na fest a určitě ideálně, když bude mít navlíkací ponožku a k tomu ještě ty suchý zipy, aby to šlo dozajistit. Jo? Takže tolik ještě pořád klasický, ale už jako správně vyvedený poctivý chrániče, který opravdu mě ochrání. Těch chráničů je nepřeberný množství, obrovský výběr na českém trhu. Každý si může vybrat buď to od výrobce, od kterého má brusle, nebo který mu budou líp sedět na koleni třeba než jiný. A stejně tak ten design si může každý vybrat. Jo? Ale vždycky bych koukal hlavně na to, aby mi to dobře sedělo, aby mi byla velikost pokud možno všech třech těch komponentů správně, pokud je to sada, tak jak bych si to představoval, tak jak jsme si to řekli, aby opravdu, když spadnu, tak ten chránič zůstal na místě, nesil a ty kolena jsem si nerozbil, po případě zápěstí, ale tam to je navlíklý kolem palce, tam ta velikost není tak důležitá. Jo? Z toho důvodu, když vybíráme sadu, tak ji vybíráme podle velikosti kolen, který potom jde s těma zápěstákama na tu zem ve stejnou chvíli a je potřeba, aby prostě na tom koleni se udržel ten chránič a fungoval perfektně. Takže navlíkací chrániče pokud možno, brát pokud možno na holou nohu. Jakmile si to vemu třeba přes takovýhle kalhoty, tak ty kalhoty se mi pod tím nakrabatěj, nahrnou někde, po hodině ježdění mi to bude jedno, ale když v tom strávím celé odpoledne, tak tady vzadu tu nohu budu mít odřenou, popálenou a bude to prostě nepříjemný, jo? Další věc je, že jakmile to mám na něčem volným, tak ten chránič při tom páru zase může se s tou věcí někam otočit, může sjet. Takže chrániče ideálně na holou nohu, vzít si nějaký šortky ideálně nad ty chrániče, aby když spadnu, tak jsem jel po tom plastu toho chrániče a ne, že si roztrhám při prvním páru kalhoty, který přesto mám. Ale samozřejmě pokud nechci, aby ty chrániče byly vidět, vemu si volný kalhoty pohodlný, abych pod nima ty chrániče necítil a dobře se mi při tom sportu pohybovalo. No a pak je samozřejmě hrozná spousta
různých jako modernějších chráničů, kdy ty výrobci přemýšlejí nad tím, jakým způsobem nám to zpříjemnit, usnadnit, spohodlnit, protože ten chránič prostě více nebo méně většinu z nás nakonec trošku otravuje, takže ty výrobci prostě vyvíjejí, vymýšlejí a objevila se spousta zajímavých věcí. Jedním z příkladů jsou chrániče Onesí, existují i v černošedivém barevném provedení pro chlapy, je to od výrobce Powerslide. Ten chránič je v podstatě ortéza na koleno, celá velmi strečová, velmi pružná a je to trošku delší, aby to na tom koleni správně drželo. Je to jenom navlíkací, ale nahoře i dole jsou takovýhle silikonové proužky, který se v podstatě úplně přicucnou ke kůži a zajistí, že ten chránič i bez těch pásků na ten suchý zip a bez toho dotažení opravdu perfektně na tom koleni drží. Ta věc je hodně napolstrovaná, má poměrně hodně tlustý, hodně masivní polstr z té evapěny pod tím plastovým chráničem, takže ta věc vlastně chrání víc než běžný rekreační chránič, ale přitom je na noze mnohem pohodlnější, mnohem komfortnější. Moc to nevnímám jako chránič, opravdu z toho mám spíš pocit jako z neoprénového návleku na koleno nebo z nějaké ortézy. Samozřejmě v porovnání s těma rekreačníma K2, co jsme si ukázali, já jsem schválně vzal na tu ukázku tyhle chrániče, který považujem za jedny z nejlepších rekreačních fitnessových chráničů na trhu, protože jsou relativně opravdu nejmenší, nejméně otravují, ale perfektně chránějí, dobře držejí. Tak samozřejmě je tady hodně velký rozdíl, jo? Takže chce to vyzkoušet si to, každý se rozhodne potom, co je mu příjemnější, v čem se cítí lépe. Lidi, kteří třeba mají s těmi koleny problémy, měli křížový vazy dělaný, nebo prostě mají menisky, nebo to koleno celkově už prostě nedrží úplně, jak by mělo, tak většinou jsou z tohohle nadšený, protože to prostě plní zároveň funkci té neoprénové stahovačky a ten kloub to hezky podrží. Takže za nás tohle fantastický počin, to se u Powerslide obrovsky povedlo, prodává se to opravdu hodně, lidi to mají rádi, samozřejmě kdo řeší teplo a prostě aby to měl co nejmenší, tak spíš šáhne po týká dvojce, budu se v tom samozřejmě potit trošku víc, jak to mám na delší části nohy, ale ten komfort a ty ochranné funkce jsou tam opravdu v super rovnováze. Stejně tak vám od toho ukážu chránit zápěstí. Tady to je jeden z mála dvojsetů, který se dělá bez loktů. Moc to výrobci už dneska nedělají, ale tady prostě dvojset existuje, což je hrozně super. Samozřejmě jak ty kolena, tak ty zápěstí se dají koupit zvlášť. A zase ty zápěstáky mají obrovský strečovej celý ten chránič, takže mi to krásně obepne tu ruku, je to takovej jakoby svetrovej úplet, je to prostě fakt příjemný na té ruce, je to pohodlný, je to příjemný, i když se to spotí, nikde to nekouše, mám a díky tomu, že to je celý strečový, perfektně jako vymyšlený a vyrobený, tak mi stačí tady jeden suchý zip místo třech, takže jsem opravdu hodně rychle v tom oblíklej, hodně rychle to mám sundaný z ruky dole a je to obrovsky příjemný. Je to dlouhý, takže to určitě ochrání o trochu líp než tohle. Bavíme se spíš o intenzitě toho nárazu, jo? Od určitých sil a od určitých rychlostí, v kterých budu padat. Možná už tohle nemusí být úplně dostatečný, i když, jak jsem říkal, ještě jsem s tím nikdy žádný problém nezažil, ale lidi, kteří buď to skáčou, jezdí po městě nebo jezdí downhilly hodně rychle, tak většinou spíš zvolej delší chránič a tu ruku lépe fixovanou. U Powerslide je super, že mají ty dlahy hodně tuhý, jsou tuší než u K2, zase ten chránič podrží líp. A ten plast ze spoda je takový masivní, široký, ještě je podložený nějakou pěnou, chytrou, takže když takhle ta ruka letí kolem mě v té facce, tak si tady to zápěstí tolik neodrazím, je tady ještě prostě jeden prvek, který utlumí ten ráz. Takže to jsou takový, ještě furt by se dalo říct, víceméně klasický chrániče, ale takový novodobější, hodně pohodlný a s hodně dobrou ochranou funkcí. No a pak se dostáváme k nějakým trošku speciálům. Tady to konkrétně, tomu se říká takzvaně slívový chrániče. Je to perfektní věc, tohle třeba používám na kolena já a musím říct, že to jako funguje mnohem líp, než když jsem to viděl poprvé v životě, tak jsem si myslel, nebo jsem od toho čekal. Je to zase v podstatě pružná strečová ponožka,
která ten kloub poměrně pěkně stáhne, podrží, není to úplně neoprénový, ale prostě drží to. Ta komprese tam je dostatečná a ten kloub je opravdu hezky stažený, jak v nějaký ortéze, takže to tomu kloubu i pomáhá. Ale tady jsou takovýhle ochranný prvky z chytrý pěny. Je to v podstatě stejný materiál, jaký se používá na chrániče páteře na snowboard nebo na lyže, kde už nějakých 15-20 let zpátky neexistují jenom páteřáky s tím krunýřem plastem, s tou želvou, ale existují páteřáky i měkký, který prostě zdánlivě vypadají, že nechránějí, ale ten materiál je prostě vyvinutý tak, že ve chvíli nárazu on nakumuluje nějakým způsobem prostě tu ochranou schopnost do toho místa toho nárazu a v tom místě to stuhne, zpevní se a fakt to funguje. Já jsem s tím páteřákem dal několikrát na duze takhle záda, že jsem si měl zlomit páteř, žádný plast tam nemám a v pohodě jsem odjel dál a ten den jsem ještě skákal a jezdil. Takže tady ty materiály už prostě umíme udělat dokonale a opravdu to funguje. Tady je krásně vidět u těch slívových chráničů, že to je rozdělený na jednotlivý segmenty. Je to z toho důvodu, aby se to kolem toho koleny opravdu krásně dotvarovalo a aby mě to vůbec nebránilo v pohybu. Jo? Ta věc se krásně hýbe se mnou, tady v těch mezerách to prostě umožňuje pohyb a ten chránič potom najednou mě mnohem méně brání v pohybu než všechno tady ostatní. A vlastně jakoby o něm jak kdyby ani nevím, jo. Já se musím přiznat, že na tohle jsem si zvyknul tak, že když si jdu zajezdit do rampy, tak fakt nevím, že mám chrániče na noze, za celý odpoledne ani jednou neudělám tohle, celých 30 let předtím jsem to dělal, pokud jsem měl na sobě chrániče. A taky jsem jako velmi překvapený z toho, když někde spadnu z nějakého éru v té rampě, opravdu spadnu ze 2-3 metrů na to koleno, tak jak moc to utlumí, jo? V tu chvíli o tom pádu samozřejmě vím, ale bez problému jezdím dál a druhý den nemám koleno stuhlý, normálně jdu v obou brusle a jedu zás, takže funguje to úplně perfektně. Samozřejmě ten plast na vrchu má jednu velkou výhodu. Ve chvíli, kdy tam mám ten plast a dopadnu, tak ten plast je tvrdý, ať už to je na asfaltu venku, na cyklostezce, někde ve městě, ve skateparku nebo v urampě, ten plast prostě se sklouzne. Takže samozřejmě ten ráz do toho kloubu, ta rána je výrazně menší, protože jak ten plast se sklouzne, tak ta nárazová síla se zase rozloží do toho pohybu a jde daleko menší síla do toho kloubu. Takže nechci tvrdit, že tam ten plast nemá smysl, nebo ať si všichni teďka kupujou slívový chrániče. Je to, jak jsme si řekli na začátku, o každém, co bude preferovat a co komu bude vyhovovat. Každopádně pro lidi, kteří mají pocit, že by v chráničích nikdy v životě nevyjeli, ale podobně jako já nemládnou a ty klouby prostě už fungují hůř a hůř, tak pro takový lidi si myslím, že tohle je jako perfektní varianta, protože nakonec, když se s tím trochu zžiju, tak vůbec nevím, že to na té noze mám, ale ta ochrana tam je a je tam poměrně jako vysoká míra ochrany na to, jak to na první pohled vypadá, nebo na to, jak to na těch nohách člověku vůbec nepřekáží. Je dobrý si říct, že ty dobrý výrobci, tady třeba máme jako příklad Enui, tak ještě vevnitř, pod těma plastama v tom místě, kde hrozí ten náraz, tak ještě tady je taková pěnovka měkoučká, má to třeba 2 mm, ale prostě udělá to svoje. Za prvý to na tom koleni pohodlnějš sedí, pohodlnějš se mi v tom jede, protože prostě necítím rovnou tadyhle tuší pěnu z vnitřní strany, ale mám tam nějaký napolstrování a zároveň samozřejmě v případě toho pádu furt tam je ještě jako něco navíc, kromě téhle pěny, do čeho se to koleno malinko zaboří, než ta pěna to utlumí, jo. Jinak tady se můžem podívat, já nevím, jestli to na tom videu bude vidět, ale já když to takhle zmáčknu, tak to tam chvíli zůstanou ty prsty úplně vymáčklý, než se to začne vracet, jo. Takže je na tom úplně nádherně vidět, jakým způsobem ten chytrý materiál funguje, jo. Takže takzvaný sleeve neboli rukávový chrániče. Dělá se to na kolena, na lokty, na zápěstí, nic takového udělat nejde, protože potřebujeme nahoře tu dlahu. Další, co by jsem vám rád ukázal, jsou racing chrániče. Je to pro lidi, kteří závodí, ať už hobby nebo profi, nebo pro lidi, kteří někde prostě jezdí long distance, jezdí hodně rychle, umějí to úplně perfektně.
v podstatě nehrozí pád, při kterém bych tomu kolenu ublížil, nebo bych tomu si to zápěstí zlomil. Spíš je to o tom, že když někde závodím, přešlapu v zatáčce v 50 km v hodině, tak prostě se může stát, že ta brusle mi uklouzne. Takže závodní chrániče se v principu v podstatě vyrábí proti odření, proti takzvanému silničnímu lišeji, proti spálenině, která pak 2-3 dny mokvá, než se z toho udělá strup, je to nepříjemný, je určitě dobrý se tomu vyhnout. Takže takovejhle návlek, je to samozřejmě zase strečová záležitost, která se prostě vyrábí v několika velikostech, ale ještě je to pružný, aby mi to na té noze nádherně sedělo. Má to podobně jako tady ty Onesi, má to tady nějaký prvky silikonový, který se hezky přilepějí k noze, aby ta věc nesjížděla, kromě toho, že to je pružný, tak aby to ještě drželo jakoby přicucnutý k noze. A tady konkrétně v případě K2 těch Redline Race Performance chráničů je použita pravá kůže, která se prostě oklouže, stane se hladká, bude klouzat ještě líp po 2-3 pádech a není úplně jednoduchý prodřít skrz, takže v podstatě ochrana proti nárazu úplně nulová, není ani vevnitř žádný měkoučký napolstrování jako u těch slívů, je to fakt jenom proti té spálenině, ale v principu o tom vůbec nevím, že to mám na noze, jo? V podstatě ve chvíli, kdy to na tom koleni mám, tak a vyberu si správnou velikost, tak to je, jak kdybych si na sebe navlík nějaký legíny, jo? O těch za chvíli člověk taky neví. Což teda ještě se vrátím k tomuhle typu chráničů, pokud bych to nechtěl mít na holou nohu, chtěl bych to mít přes něco, nebo jezdím třeba na podzim, když je zima na jaře, tak pokud ne na holou nohu, tak ideálně nějaký opravdu legíny nebo nějaký kompresní návleky na celý nohy přes to a k tomu zase nějaký šortky, ale určitě přes nic volného. No, k těm race kolínkům, potom K2 vyrábí úplně stejné lokty, tam není v podstatě žádný rozdíl, proto jsem to ani z obalu nevyndaval, a pak takzvaný race gloves. Ty dělá víc firem, nedělá to jenom K2, dělá to většina firem, která se věnuje raceovému speedovému inline bruslení, a K2 tam má takovýhle připínací plast na suchej zip, nevím, jestli to dělají úplně všichni. Tohle je v podstatě okopírovaný z downhillových longboardových chráničů, kde ty lidi v těch zatáčkách, když slajdujou, tak tu ruku vezou prostě po tom asfaltu, aby se do té zatáčky vešly. Takže k tomu to je, když mi to někde ujede, začnu padat, tak buď to se dokonce podržím o ten chránič, o ten plast, vypřešlapu to a nezalehnu, anebo pak jedu prostě po té ruce a třeba po bruslích, ani tam to koleno nakonec nemusím položit, když umím padat, jo? Takže tohle je perfektní věc. No a protože u K2 přemýšlej, tak tady jsou ještě ochráněný klouby, jo? Když bych se, nedej bože, teda nakonec spadnul, takže se budu kutálet, no tak se tam zabalím, abych si nikde nic neublížil, nikde nic neotlouk moc, abych byl jako kulatej, odkutálel jsem se, ta energie se rozložila v tom koulení, tak pak tady si nevomlátím ty klouby ve chvíli, kdy ta ruka by šla ze zhora. Celkem perfektní věc. Další perfektní věc, že samozřejmě lezem z toho většinou potom spocení, tak tady vymysleli takovýhle jako chytáčky na každý prst, aby se ta rukavice pohodlně sundala. Perfektní počin, protože všichni to určitě znáte, kdo jste někdy měl cyklistický rukavice na ruce, pokud tohle nemají, tak sundat tu spocenou rukavici z ruky pak není nic jednoduchého. Takže to je klasické ježdění na stezkách nebo ve městě. A teď se dostáváme k poslednímu typu chráničů, který bych vám chtěl ukázat. A to jsou chrániče streetový neboli rampový, dají se použít i do skateparku, i když většina lidí to ve skateparku používat asi nebude, že už je to moc velký, vemou si něco mezi. Dělají se ještě chrániče, které jsou udělané podobně jako tyhle rampový, ale ten plast není tak velký, celkově ten chránič je trošičku menší, ale je furt oproti tomuhle všemu hodně velký a má hodně široký to polstrování. Tenhle chránič v principu vás má ochránit při pádu ve velké rampě, kde ta rampa může mít třeba 5 metrů ke kopingu nahoru a já můžu vyletět 2-3 metry nad ten koping, takže klidně pád ze 7 metrů, ten chránič vám má to koleno zachránit. V dětství jsem si to mnohokrát vyzkoušel, tyhle chrániče, když jsem jezdil po závodech, jsem používal a opravdu i ten pád z takovýhle výšky, ten chránič vám to koleno zachrání, nejenom, že se mu nic nestane, ale dokonce opravdu druhý den jde člověk v pohodě zase jezdit, jo, sice o tom asi ví, když spadne v té veliké rampě z takové výšky,
ale ten chránič to zachrání místo, aby koleno šlo někam na operaci. Takže takhle veliký chránič, takhle opravdu toto koleno chrání úplně celý, i při pádu ze strany relativně se dá říct. A v principu je udělaný na to, abych na něj padal jakoby umyslně. Jakmile nemám jistotu, takhle hodím prostě ty kolena pod sebe, ten chránič je už jako od výroby vlastně ohnutej na ten tvar, v kterým jakoby mám spadnout a jedu po tom plastu takhle, jo. Funguje to dokonale, ale samozřejmě mít to na noze není nic příjemného. Kluci, kteří lítají v té rampě opravdu 8-10 metrů nad zemí, tak to samozřejmě všichni mají, protože nechtějí po první chybě dojezdit, ale chtějí prostě sportovat dál, takže svý opodstatnění to má. Jak říkám, sám jsem v tom x let strávil taky. Ta pěnovka dneska je dělaná samozřejmě zase z chytrý pěny, zase celý to polstrování u těch kvalitních chráničů je z materiálu, který tuhnou ve chvíli dopadu a v místě nárazu. A dělají se dva typy. Buď to jsou navlíkací, tak jako jsme si ukázali tady, ale už se to dneska dělá tak třeba bych řekl v 50% případů. A v 50% případů je tam vevnitř ta navlíkací ponožka, není to jenom na ty suchý zipy, ale je takovýmhle způsobem udělaná z nějakého neoprénu a je zapínací. Někdy je úplně plná, nejsou tam tady ty mezery, někde tady na ten vohyb jsou mezery, abych ty pásky měl nad a po, tak když v tom strávím celý den někde na závodech, tak aby zase tady jsem to neměl odřený, oškrábaný od toho chrániče, jak se mi tam ta kůže pod tím bude hrnout. Ale musím říct, že moje osobní zkušenost je, nikomu ji určitě nechci vnucovat, ale že já jsem měl radši ty navlíkací. Měl jsem jak navlíkací ponožku u těch velkých rampových chráničů, tak tuhle zapínací. Samozřejmě moc si to jenom zapnout přes kalhoty, jenom ve chvíli, kdy jdu do té rampy a zase jakmile z rampy vyjedu, tak to sundat je hrozně příjemný, ale mě tohle nebylo moc pohodlný. Vždycky mě to trochu štvalo, měl jsem pocit, že to na té noze stejně nedrží úplně tak dokonale jako ta navlíkací ponožka a furt tam toho materiálu je víc, má to nějaký lemy, je to nějak obšitý a je tam prostě větší riziko, že něco mě na té noze od toho chrániče někde trošku bude tlačit nebo nebude úplně komfortní. Ale zase prostě u toho velkého chrániče ta možnost to sundávat, nandávat je daleko důležitější než u všech ostatních. Takže to zase každý zvolí podle svých preferencí, podle toho, co mu vyhovuje. Většina lidí, s kterými jsem se v životě setkal, tak radši mají tuhle zapínací variantu, pokud v těch velkých chráničích jezdí, než tu navlíkací. Takže zveřejnil jsem svůj názor a každý si ho přebere po svým. K tomu jsou potom samozřejmě úměrně stejně velký i lokty. V té rampě tam prostě, když pak budu padat někde hodně blbě nebo ve skateparku se mi nepodaří dopad z nějakého skoku, tak tam už těžko se dá mluvit o tom, že jenom pojedu po zápěstních chráničích. Tam většinou prostě, když už se to nepovede, tak k nějakému kutálení se nebo k nějakému pádu úplně v nepředložený poloze dojde. Takže ty lokty prostě stejně masivní, stejně veliký jako chrániče na kolena, protože tou rukou se můžu klepnout i o ten coping, o tu trubku nahoře na té hraně té rampy nebo ve skateparku o nějaký zábradlí. Tak tady dokonce, kromě toho, že samozřejmě je větší ten plast, celý chránič větší a výrazně tlustší zase ta pěnovka pod tím loktem nebo pod tím plastem, který chrání ten loket, tak ještě je tady spousta jako zón napolstrovaných, vyměkčených nějakou zase evapěnou na místech, kde bych prostě mohl tím loktem něco potkat. Takže pokud to pak někdo s těma trikama myslí opravdu vážně, tak je otázka, jestli nebej takhle celý opancéřovaný. No a chrániče na zápěstí, na těch se v podstatě nic nezmění, takže tady máme v principu stejný chránič na zápěstí, jako je tady ten úplně klasický třeba, jenom tím, že je dělaný do města, do skateparku nebo do urampy na triky, tak samozřejmě má širokou základnu toho plastu, je hodně vysoký ten plast, aby nebylo jednoduchý ho zlomit, vydrží samozřejmě mnohonásobně větší ránu než ty klasický rekreační chrániče a je opět nějakým způsobem podložený ještě další pěnou, aby tadyhle ty kosti člověk neměl odražený a chránilo to tu ruku ještě líp. Takže tolik si myslím za mě, co se dá říct k výběru chráničů. Teď je to na každém, jestli si koupí, jaký si koupí
ale když se pak spadne blbě a člověk kvůli tomu nemůže 2 týdny jezdit, tak to je velice protivný, takže za mě chraňte se.